Podívejte se, tenhle chlapík nachytal svého nejlepšího kamaráda tak, že se převlékl za figurínu. Nejprve ale postavil skutečnou figurínu hned za dveře. A když se jeho kamarád vrátil z posilovny, figurína na něj najednou spadla a málem ho vyděsila k smrti. Potom mu zavolal a řekl, že zítra pro figurínu pošle někoho, kdo si ji vyzvedne. A i když byl kamarád otrávený, postavil figurínu vedle dveří a šel dál pít svou limonádu. Ale pak najednou vstal, aby se šel převléct do svého pokoje. To chlapík využil příležitosti, rychle se přemístil a vyměnil si místo s figurínou. Nejen to, ještě schoval kamarádovu limonádu pod stůl, než se znovu postavil do pozice figuríny. A když kamarád vyšel ven, zmateně řekl: Počkej, kde je moje pití? Ale moc nad tím nepřemýšlel. Vzal si nové a začal volat své přítelkyni. Jenže pak začal mít podezření, protože figurína vypadala jinak. Zkusil ji teda vystrašit tím, že na ní skočil. Když ale nereagovala, byl ještě zmatenější. A v tom najednou spadla do pokoje druhá figurína. Muž se tak vyděsil, že okamžitě zavolal přítelkyni, aby přijela. Ale aby to bylo ještě horší, vypadl proud a on začal ječet jako šílený. Když jeho přítelkyně dorazila, rychle jí řekl o zmizelém pití. Ale ona se jen podívala pod stůl a našla ho tam. A když pochopila, že to byl jen žert, vymluvila se a odešla. Muž tam jen zmateně stál. A pak se rozhodl vrátit do pokoje, aby figurínu opravil. A když se jí dotkl, figurína se pohnula. A on zaječel šokem. Ale i potom všem dostal jen 2 lajky.